Tak myslím si, že jsme do zápasu vstoupili dobře. Já osobně jsem mohl hned na začátku dávat góla, když mi to Fousy skvěle posunul mezi obránce a šel jsem vesměs sám na bránu, ale gólman mě dobře zblížil, takže ve finále už jsem pak to nestihnul přehodit přes něj. Potom jsme měli podle mě tak do 25. minuty ještě takový dva podobné okamžiky, kdy jsme to mohli vyřešit stejně, ať už přihrávku do prázdné brány nebo střelou. A nepodařilo se nám to. Potom nám Olomouc dala z breaku góla. Takový, myslím si, že nešťastný, že jsme tam prohráli takový dva souboje. Ale myslím si, že hlavní, že jsme na to rychle zareagovali a ještě do poločasu jsme dali góla. A v druhé půli si myslím, že už jsme měli jednoznačně navrch a už se to tak jakoby pak z naší strany chytře dohrávalo. Chodili jsme do breaků a měli jsme příležitosti víc než soupeř. Tam, jestli se nepletu, poslední dva zápasy se vyhráli, dali jste i docela dost gólů, takže máte pocit, že ta forma nebo ta herní úroveň postupně gradovala, že teda jste dobře připraveni na herní první. Tak já to budu brát hlavně podle sebe, jak se cítím. Třeba když jsem přišel v průběhu toho podzimu, tak jsem cítil, že ještě třeba nějaký herní činnosti tam nebyly navnímané tolik mezi náma společně a teďko během těch přáteláků to cítím tak, že se vnímáme s klukama, každý víme, co od sebe čekat. A myslím si, že si to docela sedlo. I fyzicky jsme na tom líp než na podzim, takže myslím si, že jsme připraveni na první utkání proti Dukle. Jak už Martin naznačil, jak vy naznačujete z vašeho pohledu, to asi byla teda vydařená příprava z osobního, myslím. Tak z osobního hlediska asi jo, nebylo to samozřejmě špatný. Sám vím, že to mohlo být ještě lepší, protože minimálně každý zápas jsem mohl dát ještě o gol víc. A chci být v tomhle na sebe náročnej, pomáhat tím týmu, když budu dávat góly, tak si myslím, že budeme jako tým úspěšný. Hrajete to tak, že třeba ten podzim, kdy jste přišel v průběhu, tak bylo trošku jako nějaký zaťukávací, ale že prostě teď to tyko na tom jaře chcete ukázat, prostě být lídrem jedním z lidů gólů. Jo, tak určitě bych chtěl pomoct na jaře týmu k tomu, aby jsme minimálně šli do baráže a hráli o postup do první ligy, protože si myslím, že to má být jednoznačně náš cíl. A na ten podzim, jak říkáte, asi jsem se ještě zžíval s tím týmem. Sám jsem, jak to říct, nabíral nějakou herní zkušenost, která mi chyběla za ten poslední rok. A obráceně myslím si, že jsem se do toho dostal docela rychle ještě. A jak říkám, no, chci na hře pomoct týmu a doufám, že se nám bude celkově dařit. Říkáte, že jste líp fyzicky připravený, myslíte celý tým, jako, že se zvedl, nebo vy osobně třeba právě? Myslím si, že ať už jako celý tým, tady máme novýho kondičního trenéra Kubu Fikara, který se to ujmul skvěle a myslím si, že všichni ho poslouchají, že to není tak, že by nám něco on tvrdil a my bychom tomu nevěřili, pak by to bylo, si myslím, špatně. Je důležitý, aby jsme věřili tomu, co děláme a že pak to bude mít jedině výsledky. A já osobně se cítím teď fyzicky dobře. Dal jsem si sám jakoby nějakou domácí přípravu, ještě než jsme si začali, docela náročnou, takže se cítím teď v kondici a myslím si, že i v té přípravě mi to sedělo díky tomu a doufám, že a věřím, že to teď přetavím do ligy, což je nejdůležitější. Hodně se mluvilo o tom, že ta příprava je enormně dlouhá, takže už se těšíte, až to pro vás v sobotu příští za týden vypukne. 100% no, se těším. Bylo to dlouhý, je to náročný hlavně na hlavu i samozřejmě na tělo přecházet teďko z té umělé trávy na tu přírodní. Tomu tělu to dá zabrat, ale teďko i trenéři si myslím, že už volejí o něco lehčí tréninky a připravujeme už to na tu Duklu, což bude důležitý start. Jak